co? Jsem smutný. Vy byste byli taky smutní, kdybyste byli sami, v tichu, bez kamarádů, bez radosti, bez hudby, bez barev, v černobílém světě. Co? Co se stalo? No to by mě taky zajímalo. Někam se ztratili děti, co sem chodili, a mě se chce plakat. Tento dům je škola. A škola bez dětí je vždycky smutná. Hlavně ta naše, umělecká. Ptáte se, kdo já jsem? No já jsem přece skřítek této školy. A bez dětí jsem jako nemocný. Já rád lidi těším. Jenže k tomu potřebuju pomocníky. Vždycky, když tady jsou děti, tak je tady veselo. Je tady živo a barevno. Nevěříte? Tak já vám ukážu kouzlo. Ukážu vám, jak to tady vypadá, když tady děti jsou. Schválně, pojďte se podívat. Dones náma dál, dones náma dál. Aha, tady se zpívá. Zpívání dokáže hned jednoho rozveselit. A když zpívá víc dětí pohromadě, tak tomu se říká pěvecký sbor. Tam můžou chodit zpívat i takové malé děti, jako jste třeba vy. No, podívejte. To je krása. Co? Co to je? Kdo tady dělá takový rámus? No to je hrůza. Tady? To není. No to se musí vyšetřit. Tady? To taky není. Že by snad tady? Děti mají zvířata rády. A hlavně jsou zdravanata z dalekých zemí, třeba s námě. Naše zoo je přece nejlepší zoo ze všech zoo na světě. To se ví, jinak bych tu nebydlela. My myslíte, že můžeme krásně vybírat. Ty, aby se s Karolínou nevytahovala. Hele, a vyčistila jsi z ráno své hlodavé zuby. A vyčistil jsi z těch chobot? Nehádejte se, prosím vás. Já nejsem slon, já jsem jeleon. Poznali jste mě? No to jsem taky já. Já můžu být taky opravdický herec, protože mám masku. Ta se dá taky u nás vyrobit. Masky, kulisy a všechno možné. To se dá naučit u nás ve škole ve výtvarném oboru. Tady děti kreslí a malují a vyrábějí nejenom masky, kulisy, ale taky kreslí výkresy a malují opravdické obrazy. Teda, to je krása, co? Podívejte, co třeba namalovali naši malí výtvarníci. To je hezké, že? A co je asi tady vedle? Je. Já něco slyším. Housle. Krásné, že? Ale já slyším něco dalšího. Tady jsou nějaké další nástroje. No na to se musíme podívat. Poslouchejte. To jsou velké housle, že? Ty se nevlezou ani pod bradu. To bylo violončelo. A tady... Tady je pohádka.
četna a klavír. To poznám. Ale já slyším další pohádku. Tady je to škola plná pohádek. Schválně. Ťuk, ťuk, ťuk. Elektrická kytara. Co? Co? Klavír? Klavír? Ale někdo to ruší, někdo do toho křičí, to se mi nelíbí. No na to se musím hned podívat. Ano, křičí. Teda toto... Co se to tu děje? Tady se tančí. Jako vánek. To je úplný balet. No jo, když někdo tančit umí, a já tančit umím, úplně jako tanečník na divadle. Byli jste někdy v divadle? Já prýňo systém. Kudy do Jáchymova, občané? Skvostná to žena. Račte nebýt jí zdejší, velectěná. Jo, jsem prokletě odjinut a ukradli mi kufr. Sketo, odcházím! Něco z ní vyzařuje, co? Fluidum přeskuté. Co to? Co to? Tady někdo nechal puštěné rádio? Vždyť to ruší to představení! To přece... To je nějaká hudební skupina! To je úplná diskotéka!